Všichni potřebujeme mít ve svém životě místo, které se stane naším domovem. Místo, kam se rádi vracíme, protože se v něm cítíme bezpečně, pohodlně a příjemně. Místo, kde můžeme aspoň na chvíli zahodit starosti a být konečně sami sebou. Jmenuji se Adam Šimoník a jsem certifikovaný realitní specialista. Můj typický den je plný pohybu. Ráno si zacvičím, abych se hned na začátku dne dostal do tempa. Z kanceláře běžím na prohlídky, komunikuji s klienty, do toho připravuji další nemovitosti, aby se do nich zákazníci zamilovali na první pohled. Práce realitního makléře je náročná, ale mě neskutečně baví. S kariérou realitního makléře jsem začal v roce 2018 díky mé lásce k architektuře a bydlení celkově. Jako realitní specialista vidím za každou nemovitostí příběh. Kolikrát mi stačí jediný pohled na dům, abych nastartoval svou představivost. I díky tomu dokážu prodat vaši nemovitost za výhodných podmínek. A ostatním zase splnit sen o dokonalém bydlení. Ten pocit, když vidíte klienta, jak se spokojeně usmívá, ten je k nezaplacení. I z toho důvodu se snažím dělat pro klienty vždycky něco navíc. Záběry z dronu, virtuální prohlídka nemovitosti, o všechno se postarám na profesionální úrovni. Rodina je pro mě velice důležitá a vím, jak důležitá je i pro mé klienty. Nalezení domova, který sedí jejich životnímu stylu a který je bude inspirovat, je to, co mě každý den tlačí kupředu. Jsem Adam Šimoník a za kvalitu služeb ručím svým dobrým jménem.